už to jede. Tam jde platit takhle úsekama, ale musí se platit až s táborama. To je normální. Tak pojď, jdeme. Tak jo, měkte se rodinu. Na druhou. Ahoj. Takže se rozjíždí pěšky a pak nás tam dělá nějaký Jdu opatrně, jo? Taky dva první kole na kole jedna autostu mnohovali. Všechno nejlepší. Mějte krásný den a já se ještě ozvu později. To není to, vole. Pro vaši zajímavost můžete shlédnout u pana výpravčího,
ten praporkem řídí posun parní soupravy. Thank you.
Dopravce České dráhy do stanice Pražice a Plzeň hlavní nádraží.